Nejdřív mě zajímá, co hrajete a proč se jmenujete Social Company. Takže. Hrajeme... Můžeme ještě jednou. Klapka! Takže jmenujeme se Social Company, protože jsme měli kdysi hip-hopovou crew, kde jsme breakovali, sprayovali, DJing jsme dělali, takže jsme název už prostě nechali. A... Něco z toho děláte ještě dneska? Ne, nikdo nebreakuje. My hrajeme styl, který jsme nazvali rap and roll. Je to mix rocku, hip-hopu, funku, jazzu. Teda jazzu vlastně ne. Když jste hráli bez živý kapely, bez bicí, bez kytary, bez basy, ale jste v podstatě jako většina hip-hopových kapel jenom s nějakýma podkladama plus rap, co vás vedlo k tomu to změnit? No, my jsme se nějak rozdělili. Vlastně Kalel do té Ameriky, pak se vrátil kvůli tomu a on to všechno dal dohromady, Kalel. Sehnal kluky a... Co tě táhlo k tomu udělat i živou kapelu k tomu? Tak já jsem měl vždycky sen mít jako funkou kapelu, kde by jsme prostě rapovali a jeli funk, ale samozřejmě jsem sem potkal kluky, který neposlouchají jenom funk. Pátě je prostě klasický punkáč. Karuš je blues a rock a Nick je takový alternativista, takže jsme to prostě skloubili dohromady a vylezl z toho nový Social Company. Ty jsi, Páťo, hrál v kapelách jako z Cascadér, pak jsi hrál v Modern Vandals, to byly skáčkový kapely, hardcoreový, jaký to je hrát, který to rapuje? No, tak je to, pojím bez prima, jsem rád, že si ho hraju, když nechodí pozdě. Slyšel jsem, že chystáte nějakou nahrávku. No, teďka nahráváme, no. Chystáme demo, bude to pár songů. Nevím, tak do měsíce by to mohlo být venku, ne? Chystáte nějaký video k tomu? Klip je zatím v nedohlednu, ale určitě něco chystá se, uvidíme. Každopádně se teď soustředíme na to demo album, soustředíme se hlavně na tyhle věci a uvidíme, jaká bude budoucnost. Niku, jaký to je pro tebe? Ty jsi hudebně taky celkem vytížený, budeš ještě v pár dalších kapelách snad a jak jsi se rozhodl hrát na kytaru? No, jako, jsou mi hodně na nervy často. V čem je jiný hra se Social Company než s jinýma kapelama? No, tak je to jiný tím hlavně, že tam máme jako tvůrčí svobodu, že prostě všichni jsme z Aše a víme, jaký to město má atmosféru, a takže vlastně mezi sebou a nějak nemusíme mluvit, co máme hrát, prostě to nás to z nás leze tak jakoby samo. A přijde mi, že tam nejsou žádný limity, jako tím je to jako jiný, že? Každý si to vlastně hrajem, jak chceme, ale on to do sebe zapadá, to je fajn. Pro mě to může být teda hodně multistylový, jak je to však textově? Čím se můžete, na co se můžete zaměřovat textově, když rapujete, zároveň tam máte vlivy z punku, z funky? No, řekl bych, že je to určitě změna, je to určitě specifický, myslím si, že je to něco, co by jako bylo přínos pro tuhle scénu. 3MC u Majku přece jenom je to nezvyklý, takže myslím, že se ještě ukážem. Máte nastaraný texty nebo máte poetičtější texty? Jak byste je charakterizovali? Naše texty jsou hodně kontroverzní, hodně z prostých slov. Věci ze života, no, takový ty prostě vykalený věci. Prostě Social Company. Děláte hudbu fakt čistě jenom pro radost a jste parta kluků, který chtějí hrát smíšenou všech různých stylů, nebo byste se chtěli dostat do toho pomyslného hudebního nebe a hrát někde vejš, vyznámější? Tak jako určitě, ale máme dost takový ty kontroverzní texty, hodně vulgarit a tak, takže mě to asi jako do rádia nikam nedotáhneme nebo takhle. Asi to nebude nic rádiovýho? Ale určitě bychom to chtěli dostat na nějaký festiáky, kde mezi lidi, kde vlastně objeví něco novýho. Jako rádi bychom okusili ten rock'n'rollový život.
prostě... Jako živit se tím by bylo fajn, no. Rádi bychom to dostali někam vejš, jako aby na nás lidi chodili, aby jsme z toho třeba měli nějaký peníz. A, ale jinak to budeme dělat taky tak, protože nás to baví, naplňuje. A, jako furt lepší, než rád fotbal. Hlavně u hiphopových interpretů bývá zvykem, že navazují různý spolupráce s jinýma reperama, producentama a tak dále. Chystáte se i vy na něco podobného? Zatím určitě ne, ale dokážu si představit spoustu lidí, s kterýma bych rád dělal, ale to je ještě bezvěda. Například s Katem z Pragouny, to je vůbec, to bylo fajn. Ale chyběl ti v Americe rap, nebo jste něco dělal? No chyběl mi strašně rap, protože v Americe poslouchají strašně sračky. Jako. Já jsem tam poslouchal jen hodně hubu z Kanady, z Nového Zélandu, z Anglie, jako, protože tam je to fakt špatný. Jako. Je tam Cardio, který tam byl v záru. Ty jsi říkal, jako je splesný, jak se zůstal vůbec do téhle kapely. No tak měli jsme zkušebnu a jednou přišel Kalda. Myslím, že se nás přijde poslechnout a nějak se mu to líbilo. Tak nějak to samovolně vyplynulo a přišlo tam. Každý z vás předpokládám bude poslouchat něco trošku jiného. Každý do té hudby něco jiného dáváte. Tak co vás, úplně odpověste všichni zvlášť, co vás ovlivňuje nejvíc a co si myslíte, že do sociální kampaně dáváte zrovna vy? Tak já jsem odpojený spíš na těch 60-kových věcech. Mám jako široký spektrum, ale nejvíc mě bylo spíš takový ten blues a psychedelie a spíš takový ty 60-ky, no, prosuní a nevím, jestli to je zrovna přínos do sociál kampany, ale něco se v tom odráží. No, já jsem strašně dlouho posouval funk a hip-hop a až post, strašně dlouhý době jsem tam objevil v legendy jako Led Zeppelin. A když jsem slyšel Karboše hrát, tak prostě on hrál prostě věci, které prostě byly tomuhle hodně blízký. Já jsem si říkal, že by bylo fajn prostě smixovat hip-hop s bluesem. Myslím si, že to je hodně málo uskutečněný nápad. Tak já jsem tohle ten rock'n'rollový žánr třeba jako nikdy nehrál předtím. Ale prostě mám už tak jakoby naposlouchánu a mám tu kytaru jak nějak v ruce, že jsem se jako hnedka automaticky chytil, hnedka při první zkoušce, nemusel jsem se nějak nic učit doma, prostě to šlo samo a jsem hrozně rád, že v té kapeli jsme každý úplně jiný a že právě posloucháme každý něco jiného a díky tomu je to takový pěkně pestrý. Já jsem vždycky ujížděl na Němectví teda, jedu si Evropu, jedu takový specifický hudby, který mě baví, ale dneska lidi prostě jsou internetoví fejmři a to prostě mě nebaví. Všechno je to umělý a je to moc plastový a to prostě není pro mě, takže jsme vlastně jakoby tady s Kunem, s kterým jsme měli starý projekty, překonvertovali a jsme za to rádi, protože je to pro nás jako kapelu a lidi celkový přínos a nové zkušenosti, které určitě budou v budoucnu platné, tak můžeme se těšit. Já nevím, co bych řekl, já poslouchám úplně všechno, hlavně dobrý věci, ale asi nejradši mám hip-hop, americký hip-hop, rap, ale poslechnu si nějaký starší věci, jazzový, funkový, soul, prostě černá muzika, ale... Chtěli by se vydávat za takovou tu rádoby gangsterskou kapelu? Ne, to právě vůbec. Chceme dělat jako... rychlý šípy, jo. Ale chceme dělat jako víc věcí na zamyšlení, no. Doteďka jsme dělali spíš agresivní věci, ale chceme dělat něco tématického víc. Patres? Chystáte v nejbližší době někde pokud nějaký koncert? Chystáme ho tady na Cihelně 19. září. Budeme přeskakovat DJ Witch a LA4. A doufám, že hiphopoví fanoušci se naleknou našeho rock'n'rollového soundu. Je to furt hiphop, protože hiphop je svobodný styl. Některý z vás mají blízko ke graffiti. A toho 19. to tady bude mít asi jaký blízko ke graffiti, bude tady graffiti jam a bude se stříkat celá zadní stěna. A jak blízko má třeba graffiti k vaší hudbě? Rap a graffiti má společný to, že pocházejí z jedné hiphopové kultury. A takže my si to užijeme. No jako máme blízko ke graffiti, jo, ale teď už se tomu nikdo z nás aktivně nevěnuje. Ale jako, když bude možnost legálně si cáknout na tom jamu, tak určitě si něco dáme.
bude to fajn. Budeme se těšit. Hezký holky, pivo. A stříkání. 19. září máme show. Budeme předskakovat kapele India Witch. Yeah.